Ahoj a vítám vás u pokračování tady z naší série Minecraft. Tak co jsem si dneska připravil, co nás nemine, co nás čeká a čemu se nevyhnem. No, tak tady konečně bychom se mohli vrhnout na ty včelky. O, co vás bojím. Foj. Protože takhle jsem jednu omylem zabil, kterou jsem si tady hezky odchoval. Tyjo, ty zmetku, ty odkradeš, potvoro. Pak připravil jsem si ještě něco tady ohledně pěstování stromů, což by vás určitě mohlo zajímat, třeba lidi v začátcích. Ono je to docela, nebo já to používám, i když jako asi nejefektivnější variantu farmy na stromy. Hele, ty vypadni, ty potvoro jedna. Jo, jsi hrozně zmetku jeden, tak pojď, já se tě nebojím, dám ti do držky. Dej mi perlu. Kde máš perlu? Dej sem perlu. A perla nebude, jo. Krkoune jeden, tak si strč ty výška, tak se s ním odteleportuj do nédru. Tak. Tak já jsem si tady mezi tím hrál s takovouhle věcí, a to bude náš super čuper včelín, takže yes. Tady jsem si už připravil jeden úl, protože tady do toho přírodního pak si ty včelky nevejdou. Úplně nevím, jestli jim ho můžu rozbít pod zadkem, radši bych to nedělal. A tady jsem si schoval takovou speciální vychytávku. A ta vychytávka je tohleto celý úplně jednoduchý zapojení, kde tady je jeden píst, blok toho. Oukovýho dřeva a páčka a trošku redstone. Ha! Takže tady pak, když sem přijdu, tak tady budou mít takhle hezky poschovávaný. Tady je to lepivý pís, na to jsem zapomněl. Takže když tady mít takhle poschovávaný věci, tak tady pak bude nějaký opakovač, na který aktuálně nemáme křemen. Jups. A stejně. Potřebujeme do nedru, ano. A úplně mi vypadalo, co jsem chtěl říct, vlastně, že tady je jeden ten úl, takže tak. A tady jako ty ovce tady od někud pršej, což je docela zajímavý. A dal jsem chodit tím vrškem, nebo se tady spavlat potvoro. Nevím, nevšiml jsem si. Tak. Jak takovou včeličku rozmnožit v Minecraftu? No, tak je to Minecraft. Tak. Přesně tak, jdou za pampeliškama nebo za jakoukoliv kytkou. Já jsem si teda tady rozmnožil tyhle ty dandriony, protože toho je tady všude úplně mega moc. Tak tady pak se objeví tlačítko feed, takže dáme feed. Ona sežere jednu tu, tady sežere taky jednu pampelišku. Objeví se tady takhle obláček srdíček a dají si i pusinku a objeví se tady takováhle pidí roztomilá včelička. Omlouvám se tamtý a doufám, že vy se na mě nenaštvete. Jinak, když jsou ty včely, stačí myslím, že naštvat jednu a naštvete celý úl. A já jsem se stihnul, jako jo, tady vidíte, jak z nich kape med, tak odnesou. Tak důležitý je, když chcete sbírat od včelek med, tak vzít a mít to udělaný tak, že pod úlem dáte ohniště, který dělá kouř, který ho začadí, jako ve skutečnosti. Pak z ní jednoduše takhle můžete sebrat med. Takže super, máme 3 honejkomby, tyhle ty včelí plástve. Přišel jsem na zajímavou věc, nevím, jestli je to bug, nebo feature, nebo jak to vývojáři mysleli, ale když dáte ohniště a na to přesně blok, tak čudí stejně. Lol, takže to je super, ty vole, super, ano, super. Tak se uhasíme, protože udám rád oheň. Tak, a takže ten vlastně musíte dát o blok plus 1, takže tenhle ten blok ne, takže ten musíme dát sem. Tak. To je super, máme vosk, nebo tyhle ty včelí plástev, on to úplně není vosk, protože včelí plástev obsahuje mimo vosku i med, tady to asi v tomhletom, ano, přesně tak. A jo, tady si můžete vidět, že se zbarvuje ten první blok, nevím proč ostatek, ne. Když teda ta stavba je skoro symetrická mimo tady té části.
Jo, no tady té části. Tak tohle to si nechávám jako v SO v rukávu, nebojte, brzo ho vytáhnu. Takhle tady jsem možná nebyl, takhle to vypadá z vrchu. Tady prostě je super čupr nový komín, tam je schovaný to ohniště. Pak vám ukážu ještě jednu vychytávku, kterou jsem nezmínil. Super. A to je, jak si postavit ohniště, aby jste se nespáli. Takže vidíte, že jdu a nespálím se u něj. Je to úplně jednoduchý, postavíte si takovýhle ten pilíř, řekl jsem ho měl postavený já, přičemž by to teda nějak vypadalo, jako to, že to vypadá cool, takhle aspoň se to líbí. A pak tam, co máte ohniště, si postavíte takhle pilíř, samozřejmě bez ohniště, a začnete takhle stavět, že budete klikat nahoru, na tam budete mít třeba blok, já jsem si to teda udělal, aby to teda nějak vypadalo, tak proto to mám takovýhle jako pseudo moderno umění komín. Jinak tady na ten blok začnete takhle plácat, takhle ze zhora plácnete ten, plácnete schod a on se vám otočí takhle nahoru a to uděláte s každým blokem takhle kolem dokola, potřebujete jich celkem 8. Tenhle blok ne, či se jim prázdnou v ruku, rovnou se dojím. A uděláte si takhle super komín a přesně tahle ta vzdá, přesně tady to už je blok. A tady to je taky, jakože tady to je jeden blok, tady je ve vzduchu druhý blok, to je vlastně tady ten, tady by na tom by stál, přesně tady, tak. Vlastně to můžu ukázat na té hlíně, že to je přesně vysoký, takhle dva bloky, tady od té hrany. Jo, vy tam nevlezete, nemáte prostě jak, protože jste přesně vysoký, nějakých 1,8 cosi bloku, teda, já jsem vždycky říkal dva bloky, takže to je super. A neupečete se, takže to je taková vychytávka, kterou docela považuji za fajnoidní. A říkal jsem si, že bych vám ukázal, jestli to jde, jestli tam jde, nebo jak z toho sbírat věci. Tak tady vezmeme ryby. Trošku jsem rybařil, tak tam můžeme naplácat tyhle ty kot. To ještě, že ne, co jdeme. Tyjo. My jsme hráli Call of Duty Tresku, teda budeme hrát Tresku. Okay, vtípek, sorry. Omlouvám se všem, ano. Ano, omlouvám se. Já si srandu. Tak. Mám tady tancovat kolem ohně. Dem. Ještě by to chtěl křesadlo, ale já bych si to trenéra zapálil, tak. A super, kolem obejdete si ohniště, se sbíráte, takže to funguje. Tady to taky pak mám připravený, ale mám jich málo, takže potřebuji trošku víc a prostě ten nedr jako čuchám, to něco smrdí, že to fakt chce ten nedr a naše spálené chlupy na zádech od toho, že nás tam bude bombardovat jas. Oh, super holky, vy jste si vysetrační. Tak tady zase rozbijem blok. Tak. Super. Necháme, aby zmizeli v tom, protože nevím, jestli a vyčorujeme jim zase pak včelí plástve, tak, ještě jedna, dělej. Tak, super, ale jsou nalezlí v tom, se sbíráme. Tak, za dnešek, vlastně jsme sklidili ho, myslím, že, jaj. Tak, vlastně kolik jsme ho sklidili? Dvakrát, myslím si, že pokud máte dostatečný štěstí, tak se dají sklidit 1 až 2 úly za den. A nechci kecat, to nevím, to jsem nezjišťoval, já jsem zjišťoval jiné věci ohledně generování oréček, protože jsem z toho byl jakože dost páv. Je takový jako fakt pikok úplně, takže Tak a já chci spát, já nemám rád zombíky, já nemám rád creepery nebo kriply, já nemám rád kostry, joj. Tak jo, tak, že by už jsme teďka mohli jít spát, jo, jsem si tady zaspamoval tu konzoli, nebo ten textovej, co to tady blinká, server, nebo svět. Tak. Doufám, že se tady nikdy neobjevili nějaký potvoráci, nerad bych se s nima šel mazlit, jo, když jo, mečem klidně, bych si jim šel pomazlit, bylo by to o hlavičku kratší, o nožičku, o ručičku. Tak a k těm stromečkům, co jsem vám chtěl, tak myslím si, že určitě každý začíná s tím, že prostě vezme a z těch hala, bala, naskládá stromy
Ono to, ano, když si třeba člověk chce udělat jako les, který tam nebyl, tak asi to vypadá dobře, ale efektivní je to, efektivita je nulová, a hned vám ukážu proč, protože nastaví se čas týhletý sazničky nějaké takovej, kdy než proběhne kolečko v Minecraft kódu, tak se proběhne hodně moc jednorožců, zaskáče hodně slimů a nebudu to víc dál rozvádět, a když se tam zobrazí čarodějka mávne houkou, tak zrovna tahle sazenička vyroste. To jo, ale protože tady je blok a tady ta sazenička už nemá tady ten blok volný, tak tady ta sazenička nevyroste, ani tady ta sazenička nevyroste. A tady už o tý dál nevím, protože víc jsem to neskoumal, takže, ale myslím, že to bude podobně udělaný, že prostě třeba tahle ta sazenička nevyroste, protože tahle ta sazenička má tady strom a tahle ta sazenička, takže vyroste až další tady ta sazenička. Tak a jak se vyhnout takovému úplně strašnému fajbl hnusu, je úplně jednoduchý. Myslím, že každý dokáže počítat do tří, dokonce i já, a to jako netvrdím, že jsem v matematice dobrý, já vím, že jsem v ní špatný, ale do tří dokážu taky počítat, tak si to spočítáme. Jeden blok je kmen, druhý blok je listí a třetí blok je tady taky listí. A pak tady nic, takže stačí jeden, dva bloky, takže tady kroj stromu a jeden, dva, tři. Ha, říká se, že stačí umět počítat do tří, tak když mám kostní hnusomoučku, kterou bohužel nemám, tak kde může být kostní hnusomoučka? To je nějaký v týmí bedně tady. Tady ne, tady už jsou prázdní skoro ty bedny, takže to bude, tady máme 12. Tak. Tady máme 12 hnusomoučky. Tak, jinak se z toho taky vyrábí krmení pro rybičky ve skutečnosti. Tak. A víte, co je super, že máte taky, dívejte, přesně je to na ten velikost toho stromu jsme se trefili a máme všechny listí, pak můžeme očesat, což je fajn, takže nepřijdeme o žádnou sazeničku. Tak a tady pak už je to jednoduchý, když máte takhle zasazený takovýhle trouhelník nebo takhle tři stromy do L-ka, tak pak jenom kouknete, je to tenhle blok, je to přesně tenhle blok. A tady musíme bohužel počítat, takže jeden, dva a na třetí plácnem sazeničku, jo, jeden, dva, tři, jeden, dva, super, na třetím byla sazenička, tak a tady zase jeden doplňujeme takhle podle toho, jak se nám takhle tady, aby to bylo symetrický, takhle čtverečky budeme dělat, tak tady je stromek a tadyhle a poslední, protože tady, takže jeden, dva, tři, jeden, dva a na třetí, jeden, dva. Tady bude strom, jeden, dva a na třetím, super, tak. Úplně jednoduchý a hrozně efektivní. Samozřejmě kostní moučka nemá po každý 100% účinnost. To je taky zase podle kouzelných víl chodění creeperu a mávání endermenů. Takže asi tak. No a máme vosk, máme ho. Ty jo, tak vidíte, tak, že bychom vlastně, ne, to už je novej den, my jsme se vlastně vyspali. Tak a my chceme, ty vole, zase si hrajeme na tyhle starověkého Udama a nikde včely nevidím, tak zase budeme čorka biznisovat. A sklidíme jim tady takhle ťuk, dík. A tak tam plácneme blok, takže máme 9, což je super. A víte, co si vyrobíme? O, úplně takovou novou věc, která tady v Minecraftu je, ale já ji znám dlouho. Haha, si říkáte, jak to, že ji znám dlouho? Haha, a já vám to hned povím, proč ji znám dlouho. Tak, a my chceme tohle, a my otřem string. Super, čupr. Takže stringu tady mám úplně habaděj. A vyrobíme si takhle tři svíčky. Kam bychom si mohli dát takhle svíčky? Třeba,
Jo, tady jsem našel lápis, takže když máte dostat štěstí, tak lápis se dá najít na jako souřadnicích 62, 1, 61 je to. A ty jo, koukám 15 minut a já jsem se k tomu nedostal ještě, co jsem chtěl povídat, takže takhle si můžem takhle hezky naplácat svíčky, ale mi se to nelíbí. Takhle. Schválně, jak to bude jenom vypadat. A ještě budeme třeba křesadlo a to nevím přesně, kde je. Jo, tady máme jedno, s tím jsem upaloval ty prevíty, tak klikneme na svíčku a zapálíme. Aha, to je docela cool, ne? To je dobrý. Co tomu říkáte? Co dobrý? A jak to, že znám svíčky v Minecraftu, z modovaného Minecraftu? A myslím si, a že nechci kecat, tak to je Towncraft. A to je, myslím, že Minecraft 1.7.10, jakože fakt hluboko v minulosti, což je asi 2016, bohužel ode dneška je to 6 let, takže rip. No. No a já jsem se asi k tomu ani možná budu k tomu vyprávět, protože nestihnu to říct. Tak si to necháme na příští díl, aspoň budu mít o čem povídat. Doufám, že ten byl aspoň trošku naučný, když jsme tady nemlátili se hlava nehlava. A třeba už v dalším díle se taky podíváme tamhle na tu věc. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, tak se vám nezbývá nic jiného, než se těšit na další. Čau!